Lada Vondrová doběhla v rozběhu na čtvrtce na třetím místě, ale na postup to nestačilo, tak jak se to bude hodnotit? Tak určitě pro mě zklamání, byl to první takový větší šampionát, kde jsem jako měla na to jít dál a nepovedlo se to, no. Udělala jsem pro to maximum a nevím, kde byla chyba. Co rozhodovalo v tom běhu, tam jste měla několik menších kolizí? No, asi to, já jsem se tam s ní snažila postrkat, abych se běhla výhodně, pak ona teda šla do mě a na běhu z té zatáčky už to nešlo, no. Ve vašem věku přesto jsou to stále asi cenné zkušenosti, které se můžou v budoucnu hodit. Jsou, no, ale tak už nejsem úplně nejmladší, jako už jsem jako měla potvrdit ten čas aspoň a poprat se tím líp, no, asi. S čím teď půjdete, respektive co vás teď čeká ještě před letní sezónou? Teď asi budu mít chvíli volno a pak začneme přípravu na léto. Děkuju moc. Děkuju taky.